Hodně. Tak se má pravdora. Když se ty modličky Leonovi tam. Mám delinko. Je to možný, jako to. Byla taková hrouda. To já předstírala být bramboru. Jo. Tady. Ty jo, to ještě nic jiného, než to jsem viděl. Pardon. Tak já u tom promáčku. No, já jsem ty pomazánce česnekový, měla celý jeden česnek, jo. Já to říkám, co ty je. Děvčata, já bych potřeboval ostříhnout. Já to bych to přijde, jo, určitě. Jinou, stačí už židličku. Ty skřipky. A ty skřipky taky. Tak to už se bojí trošku. Na to skřipky. Na co jiný než na vlasy? Na to, když si představuješ, že nebude co? Tady další brambora. To má míchat. Marie, myslím, že přichází ten pravý okamžik, jo? Abys konečně splnila svůj dlouhý sen. Dáváte tam taky tu okurkovou vodu? Já bych tam nedával. Já jo, to je asi kyselější. Já to právě nemám rád moc kyselé. Tak trochu jo. Ne, moc, ale trošičku. Nemusí to být. To by bylo suchý potom, no. Ne, ta okurková voda tam musí být. Já kdybych neprotestoval, tak byste tam nalili kukurky, že jo, třeba. No však jasně. Jsou tam plátky i okurky, tak já můžu být i okurková voda. Však jasně, že ne. Takže teďka je ta Gregorová. Tak chci okurk na prostředu kvůli. Ještě, že nedostal obě dvě, jinak bychom neměli ani jednu. To je šále, je to ideální. Jaká sádra, ne? Takhle celý tím bych se vyšel, jo. Pořádná od paukrta. Takhle vypadá padající paukrtová. Vy by si to neprodali ještě jako reklamu, jo. Jo, ukáž, jo. Aby se padá. To chce ochutnat. Ty vole. Jak to furt udělá? A to má úplně jinou chuť, než má než majonéza. Taková jemná, že? Co je to mascarpone? Ježiš, jak pejsek. Zvláštní, vej. No tak oproti, hele, když otevřeme to hlavu. Ty vole, tak to geniální. Ta je hodně hrubá. A nalijeme tam rovnou trošku toho láku, protože je hustá jak svině. Je daleko hustší než klasická. A je fakt brán. Ty jo. Prosil bych lák. Aha. Jo. Ale i ta barva. Je lák. Ale postupně, prosím, nejdřív maximálně polovinu. A to se teďka na tvojí rovnou, ne? To je úplně jiná máme. Jen to tě po Leonovsku, jak teď vždycky zvíčky dělá. Jak to matla. Já myslím, že ne, to neradčáš, ty jo. Ale to ještě přijde jako trošku. Určitě, můžeš si dávat, já tam jdu teďka obouru. To je úplně octová. No to nám Marek nevodá. Takže si pro další jemu vypadá. Kdo to přichází? No to není Leon. Tak jak si sedí? Je to vymešlá rodina. Nebude? Nebude? Já vezmu rovnou ty lakočky dvě.